Kurátorkou výstavy je Barbora Konračíková a ona mě zná už od dob studií. A smyslem té výstavy je nějaká jako koncentrace těch prací, které vznikají, ale jsou daný do nějakého smysluplného celku. Takže tam bude propojený jak ta textilní práce, tak teda ty malby. Pro mě vlastně je hodně dlouhý proces toho, než vznikne to dílo šitý a pak už je hotový. A tam já jsem naplněná tím procesem a vlastně tím, když už je hotový, tak už je to jakoby to finální. A to dílo je nějakým výsledkem přesně toho jakoby promýšlení struktury řádu. Ale ta malba, tak ta pro mě opravdu vznikne fakt jako s nějakou takovou jako lehkostí. Já prostě nejsem malíř, já jako opravdu jako neaspiruju na to, že je to jako technicky jako precizně jako super, jako není. Jsou to prostě 2 základní barvy, jsou tam 2 tvary, 2 až 3 barvy, je to prostě jako technicky to, můžete si říct, máte relativně rychle jakoby hotový. Ale na druhou stranu to vůbec jako neznehodnocuje to, že mě samotnou jakoby, že to, s jakou lehkostí ten symbol přišel, zároveň jako s velice jako přísnou striktností toho, jaká má být ten barevnost a jaká je tam ta dynamika, tak ale potom je vlastně zase pro mě mnohem větší jakoby dialog s tou malbou, že dodatečně ona se mnou komunikuje a rozevírá nějaký způsoby uvažování jako expo, kdežto u toho textilu je to, že ty způsoby uvažování jsou zhmotněny do toho díla. Takže pro mě to jsou jakoby 2 jako různý roviny. Moje zkušenost je, že vlastně ty věci, které pak i na ostatní působí nějakým způsobem jako intenzivnější než ostatní, tak já vím, že nevznikly jako z kalkulu, nebo že nevznikly jako z nějakého mýho jako tlaku a něčeho, tak prostě jo, teďkon to prostě takhle bude působit a fakt to tak působí, tak to se mi nikdy jako nepodařilo. A to odestoupení se, ten krok od té temnoty v uvozovkách, mně přijde, že teďkon opravdu ta doba je prostě komplikovaná a že i jako v umění se na můj vkus projektuje jako spoustu jako utrpení nebo spoustu takové agitace, jako podívejte se, jak je to prostě všechno strašný a co my si s tím tady teď jako počneme a to jako nic neděláte a tak pro mě je tam nějaký ten motiv jako po odstoupení se od té tmy, že vlastně ty věci se můžou zdát trošičku jako jasnější, že můžeme jako dospět do nějakého jako většího jako nadhledu a dojít k nějaký inspiraci nebo poznání. Každá výstava pro autora je vždycky důležitá v tom, že i tu svoji práci vidí z nějaký jiný perspektivy, z nějakého odstupu, z nějaké jakoby interpretace, kterou tam vnese někdo další. Ten prostor toho Artia je pro mě poměrně jako komplikovaný. Není to galerijní prostor, je to prostě místo, že opravdu lidi pohybující se tam snaží dostat od někud nikam a občas do něčeho, nechci říkat narazit, ale snažila jsem se jako, aby i ta instalace pro ně byla nějakým způsobem přirozeně včleněná do toho prostoru. Pro mě ta tvorba, když já ji dělám i v momentech, kdy mi není jakoby dobře, tak mě posílí ten moment, že jsem vlastně jako schopná úplně pídí krůčku. A to opravdu může být, že já nevím, můžu třeba šít 50 minut, jo, ale že udělám nějaký jako, že prostě stejně vždycky je to na nás, jakoby ten krok vždycky vstříc udělat. Inklinování k nějaké jako tvorbě rukodělnosti a vyjadřování se skrz nějakých matatelných věcí, tak tady byla u mě vlastně jako od jak živa. Byly to jako hry s blátem, no, protože já jsem prostě z vesnice malý a já jsem se narodila v tom 85., kdy se stavěl dům a kdy jako nebyly vize dětských pokojíčků nějakých a spousty hraček a byla jsem jako dítě hodně venku a takže jsem si pamatuju, jak jsem jako přesýpala zem přes sítko a pak jsem z toho dělala to bláto a s různýma klackama a krmila jsem šneky kopřivovou šťávou. Po gymnáziu, který bylo takový jako všeobecně zaměřený a ta výtvarka tam byla tak jako upozaděná, bylo nám říkáno, že se nemáme hlásit na žádné umělecké školy, protože prostě nemáme pro to dostatečné jakoby vzdělání a tak jsem na to ani nepomýšlela se někam hlásit, tudíž jsem vždycky šla takovou tou cestou někudy bokem a to bylo právě ta rekvalifikace po gymnáziu nebo i následný nějaký zájmový kroužky nebo nevím. Ale pak teda přišel ten zlom, kdy jsem se přihlásila na tu soutěž v rámci Prague Fashion Weeku, což byl rok 2012. A já jsem tím jako získala nějakou takovou
jako zpětnou vazbu, že vlastně jde jít nějakou cestou jakoby svýho vlastního jakoby vedení, nějakého jako interního jakoby uvažování o nějakém tvaru, prostoru, objektu. A tak teda následovalo to, že jsem se přihlásila, vlastně na podruhý jsem byla přijata na Umprum do ateliéru textilní tvorby. A ten princip té Umprum byl pro mě komplikovaný v tom, že vy máte semestrální téma a to téma prostě zpracováváte 2 až 3 měsíce a pak ho teda odprezentujete a pak přijde téma další. A já jsem si uvědomila, že když už se něčeho dotknu, že něco konečně pochopím nějakým způsobem, tak mám najednou začít dělat něco jiného. A to pro mě bylo frustrující, takže jsem se dozvěděla, že na AVU je ateliér grafiky a kresby pod vedením Jiřího Lindovského v té době, který a pár lidí z textilu tam chodilo. Takže já jsem tam přišla a byl to úplně jiný způsob výuky, kdy na mě jako na stážistku nebyl vůbec brán žádný jako tlak nebo jako prostě ani očekávání, jo? Že jsem měla takový prostor svobodný, kdy tam se nefunguje na základě témat a zadání, ale žák je ten, nebo student je ten, kdo přichází s tím, co bude dělat a co bude rozvíjet a je mu poskytnutý prostor, konzultace a zázemí. Takže to bylo něco, co v tom roce 2016 pro mě byl takový velký zlom. Že se tam potkalo to, že jste mohl něčím se zabývat vlastně do hloubky a to, co z toho vznikalo následně, to, co bude vystavený, teda faktum, jak ty textilní objekty, tak následně i ty maloformátové malby. Ten cyklus funguje teda jako celek, že je to taky nějaký znakový pole, nějaká jako souvislá jako schrumáž těch tvarů. Takže je to přesně o tom jít za ten prvotní dojem, jakože je to jenom hravý, jenom barevný a dát tomu chvíli čas a třeba se tam nic neobjeví, třeba to pro vás prostě zůstane na určitý úrovni jenom jakoby barevný a nic dál. Ale nebo ta znakovost něco v člověku jako způsobí, jo? Že mi přijde jako vizuální jednotlivci. Jsme obklopený piktogramama a všema možnýma značkama a očekává se od nás se očekává, že se podle nich nějakým způsobem budeme orientovat. To je pro mě taky nějaká esence, že je hrozný paradox, že pracuji s mapama a moc se podle nich nejsem schopná orientovat v prostoru a zároveň i s těma znakama taky ty značky úplně nemám ráda takovou tu doslovnost a to jako jo, prostě takhle to je a to jsem tím chtěla říct. Já sama nevím kolikrát, co jsem tím chtěla úplně jako cíleně říct, ale vím, že je tam nějaká jako potřeba to dokončit. Dokončit ty skici, dokončit ten nápad, dát tomu tu váhu a zrealizovat je. Ty textilní práce tak jsou hodně zaměřený na místo, odkud já pocházím, z Pošumaví, z malé vesnice. A nějakým způsobem já jsem tam žila do svých 20 let a 20 let jsem teda v Praze a je to nějaká polovina, že si uvědomuju a nechci úplně psychologizovat, jo, téma, jak moc jsme ovlivněný dětstvím a tam, kam jsme se narodili a takovéhle věci, ale zároveň prostě čím jsem starší, tak tím víc si uvědomuji, že to prostě nějakým způsobem platí a u mě se to prostě projevuje. Takže já jsem měla vytvořený nějaký jako rámec jako uvažování, jak o té krajině smýšlím, co si pamatuju a zároveň už jsem měla ten dostatečně dlouhý odstup těch 20 let tady jako v Praze, ta krajina se taky nějak proměnila a já jsem přemýšlela, jaký může být můj přínos jako stvárnění krajiny, stvárnění toho místa. A tím, jak jsem měla prostor se té krajině věnovat dlouho, tak jsem šla do nějaké mapování terénu toho místa, terénu té struktury a opírala jsem se o mapy katastrální, o mapy leteckých snímků. A nějakým způsobem se mi začala konstruovat. A to je opravdu nějaký akt nějaký systematičnosti a nějaký uvažování, který, jak já jsem člověk poměrně přemýšlivý a v té hlavě toho mám někdy až zbytečně moc, tak ty práce jsou paradoxně minimalistický.